Dobrý den. Vítáme vás u 23. vydání zpravodajství Kotva regionu k 4. červnu 2020 v délce 4 hodin. Každá naše hodina vysílání začíná v každou celou hodinu. Zpravodajské příspěvky na TV Kotva KA na našem webu a Facebooku uvidíte kdykoliv. V první hodině uvádíme záznam z koncertu populární hudby v provedení hudebního oboru Kuřimské základní umělecké školy 25. dubna minulého roku. Ve druhé hodině uvádíme záznam hokejového střetnutí MHL Superligy hraného v kuřimském zimním stadionu komentářem o tom, co je MH Superliga, kuřimská hokejová liga a s rozhovorem s majitelem stadionu inženýrem Zdeňkem Přichystalem. Bez komentáře na závěr uvádíme sestřih utkání starších žáků HZN SK Kuřim a sestřih fotbalového utkání FC Kuřim B oboje v října roku 2000. Ve třetí hodině uvádíme rozhovor s kuřimským duchovním otcem ke svátku letnic. Ve druhé části uvádíme sestřih fotbalu starších žáků FC Kuřim a MFK Vyškov s rozhovory s trenéry obou týmů. Ve čtvrté hodině uvádíme kameru na cestách do Monte Carla v roce 1998, potom vás zavedeme na rozhlednu v Žernovníku. Nakonec reprízujeme reportáž z únorového posezení seniorů s písničkou.
dopoledne, dámy a pánové. My jsme teď už Drolíci se Sušenka a dneska vám zahrajeme tři skladby z naší období naší vrcholné éry. Nejnovější autorská díla. Jako první uslyšíte skladbu kapely Katana Burkarta s názvem Stav zastavení.
Thank you.
Thank you.
říkali tady, že všichni máme. Bude to stopa hlání, jakýsi googlání. Tady konečně autor Quincy Jones. V Kuřimi na zastávce IDS u základní školy Tyršova 1255 podle pokynů k zájezdu, které dostane každý účastník předem. Nabízíme pobyty nejen v Chorvatsku na pobřeží Makarské riviéry, ale také v Itálii a Španělsku. U poznávacích zájezdů do celé Evropy platí totéž, jak v upoutávce, tak při realizaci zájezdu. Přihlásit se můžete v pobočce Tišnov, sídlící v budově Penny Marketu na ulici Nádražní, přímo u zastávky linek IDS 311 a 312, jedoucí přímo přes Čebín do Kuřimi a na pobočkách v Brně a Břeclavi. Telefon 542 211 775 nebo mail
rezervace@csad-tisnov.cz. Nabídku Last Minute uvidíte v aktualizovaném titulku v této upoutávce. Zvedá se vítr, jako to není dobrý.